návrhu Savana Jakubil a Mašky nastupovat. Au. Co se ti pro boha stalo? Jak v tom vůbec můžou chodit? Sakra, jak udržují balanc? To asi záleží na rozložení váhy, tak pojď. A pod sukně jim táhne. Musí být přeci v jednom kuse nastydlý. Přestaň zdržovat, nebo smeškáme vlak. Jako bych byl nahej. Mám pocit, že na mě každý cílí. S těmahle nohama? Blázníš? Pojď. No tak uznej, že nám to nemůže projít, Joe. Jmenuji se Josefínka a byl to především tvůj nápad. No, docela dobrou cestu. Já jsem si tam zapomněla. Z toho jsem jelen. Jde jako sult. A ještě k tomu vyperovaný. Ale musí mít nějaký motor, nebo co to je? Ty ženský jsou fakt úplně jiný.